rugby v Rakovníku chytalo svoje počátky v roce 2009 a v roce 2010 jsme začali trénovat o hodně víc a v roce 2011 jsme založili oficiálně klub, aby jsme mohli hrát soutěž a poměřovat se s ostatními týmy. Vzhledem k tomu, že Rakovník je malý klub, tak trénují děti od nejmenších po největší víceméně spolu a to děti, když byly malé, strašně bavilo, že mají velké kamarády. Takže jednak je to kamarádství, jednak je to spousta legrace, kterou si trenéři užijí, protože trenéři jsou taky kamarádi, neberou trénink až tak vážně, aby děti se bály nebo aby si připadali jako ve škole. Pro mě hlavně skvělá parta chlapů, s kterýma hraju, a zároveň pěkná skupina dětí, který můžu trénovat a u kterých můžu vidět, jak se rozvíjí jejich rugbyové schopnosti. Na rugby mám nejradši skládky a pětky. A na rozdíl od ostatních sportů má velkou bojovnost na hřišti, kde se můžou odehrávat velké bitvy, jak osobní, tak týmový, ale po zápase není problém, aby si všichni hráči společně sedli, popovídali, podali si ruce a byli kamarádi. Protože je tam hlavně respekt k ostatním hráčům a ostatním trenérům a i rozhodčím. Takový všestranný sport, co se týče rozvoje těla. Je to dobrý i pro rozvoj vlastně osobnosti. A myslím si, že u nás v Rakovníku je dobrá parta, kde není velký tlak na výsledky a je to hlavně o tom, aby si děti užili ten sport, ty zápasy, a aby se připravili potom, aby mohli hrát s chlapama. Rugby Rakovník je nej? Proto Rakovník!